Společnost MIPCON se zabývá datovými sklady a nástroji reportingu. Na základě business požadavků společnosti Electroworld jsme využili řešení SAP Business Warehouse on HANA. V rámci technické architektury tvoří jádro celého systému a řadí se mezi kritické aplikace. Zvolili jsme hardwareovou platformu Intel Xeon. Je rychlá a optimalizovaná pro SAP HANA. Umožňuje nám zpracovávat miliony transakcí v reálném čase. Vedoucí obchodních domů jsou schopni na základě reálných dat vyhodnocovat výkonnost prodeje a samozřejmě tak reagovat promptně na aktuální situaci. Má to samozřejmě návaznost na nákupní oddělení, které je schopno si optimalizovat svůj nákupní proces a vytvářet jakékoliv akce na již naskladněné zboží. Díky využívání informací o nákupech zákazníků v reálném čase jsme schopni zkvalitnit poskytování služeb v rámci věrnostního programu. Než zákazník přijde ke kase, vše je připraveno k platbě. Současně také dochází k blokaci jeho uplatněných bodů. I hned po zaúčtování nákupu zákazník obdrží SMS-ku se stavem svého konta a možnostmi slev. To, že evidujeme veškeré vaše nákupy věrnostní kartou, a znamená v praxi, že nemusíte mít účtenku k dispozici v rámci reklamace. Zpracovávat pokladní účtenky není jistě nic nového. Nový je způsob a přístup ke zpracování těchto dat, hledání jejich závislostí prakticky v reálném čase. To vyžaduje velký výkon a to nám umožňují procesory Intel Xeon optimalizované pro platformu SAP HANA. Díky této technologii může prodavač se zákazníkem komunikovat v personifikované podobě. Web konzole obsahuje veškeré informace o stavu bodového konta zákazníka, veškerých jeho předchozích nákupů a umožňuje nám tak zvýšit a zefektivnit prodej. Pro získání zákazníka dneska není důležitá pouze cena, ale jsou důležité i doplňkové služby a díky novým technologiím se stávají efektivnější. Jsem velice rád, že Electroworld patří mezi průkopníky této vize a investuje do nových technologií. Zároveň si je třeba uvědomit, že jsme na začátku cesty. Bez intenzivní spolupráce naší společnosti by nebylo možné implementovat systém za 9 měsíců.